víně, lásce, ale také vojně si zaspívali mužské sbory v Dolních Dunajovicích. Sjeli se sem na pravidelné setkání s názvem A když dojde sobotěnka, které pořádají zdejší mužáci už 11 let. Na místním place se letos sešlo 9 souborů. Jezdili jsme na různé takové veřejné akce, třeba kosení sena v Buchlovicích, v Buchlovském parku, a tam nás ty sbory slyšeli, tak nás začali zvat, a tak my jsme si říkali, že jim to musíme oplatit, a začali jsme to tak nějak pořádat. Střídáme to, aby se to tady vystřídalo. Samozřejmě my taky každý rok jezdíme potom na oplátku někam jinam zase, takže aby to bylo takové pestré. Jaká je vaše nejoblíbenější lidová písnička? Zazněla tu dnes? Všechny, které se naučím, které umím, a když je dobře zaspíváme, tak mám radost. Poprvé na setkání vystoupil mužský sbor z Moravan u Kyjova. Hoši tady z těch Dolních Dunajovic byli u nás na zpívání pod Majů, tak my jim to jako oplatíme, ale dneska jsme tady poprvní. Zeptám se, jaké pásmo jste si připravili, jaké písničky jste si připravili? No, takové trošku rozvárné, trochu takové smutné, něco o vojně, něco o ženských, no tak jak to chodí, no. A ten folklor tady a u vás, je to něčím odlišné? No, tak my jsme dolňácko, dá se to tak říct, ale máme takový trošku ostřejší, tady na tom podluží a tady to jsou takový táhavě, my to bereme trochu jako z ostra. My máme repertoár taky ze Slovenska, ze Zahora a z Moravy. Hlavně, no a ještě víceméně ty moravské ještě jak vyhrávají, že jsou krásné, melodické. No. A jak se vám tu dneska líbí, jak se vám líbí v Dolních Dunajovicích? Na takovou malou dědinku, tak jsme překvapeni, jak to krásně připravené, tu, no super. Ačkoliv připravit takovou akci není jednoduché, pořadatele to baví a dělají to s láskou k folkloru. Na závěr reportáže nám prozradili, co je čeká v blízké budoucnosti. Máme v Dolních Dunajovicích v srpnu, bude tady slavnost vín, tak tady budeme zpívat našim vinařům. V září pojedeme do Uherského Hradiště na slavnost vín, do Lanžhota na předhodové zpívání a tak dál. A když jsme na vozy posedali, žarovské panenky zaplakali. Proč, panenky, proč pláčete, však vy tam za námi nepůjdete. Svatý Jan je na kopečku, svatá Anna v dolině, počkej na mě, moja milá, až ta vojna pomine. Vojna ta už pominula, svatá Anna v dolině. Svatý Jan je na kopečku a já jsem umenilé.